Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I hear you man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you man. Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a my si dáme tankovou rally. Je to speciální takový herní mod, nebo tak nějak bych to asi nazval. Ale tady je problém v tom, že pokud jakoby jedete sami, jo, tak prostě nemáte šanci, protože když ostatní pojedou, prostě ten druhý tým, když pojede celý, tak prostě nemáte žádnou šanci. Vidíte, tak můžete vidět, jak mám XVMko, ale nějak se mi to hrozně dlouho načítá, to se mi nechce líbit, asi to bude tím, že nahrávám, jinak se to docela rychlý. Mám maximálně unzoom a 60krát mám zoom, že to je celkem dobrý. Ale já chtěl být na druhé straně, mně se líbí se druhá. Tak. Pink. Jestli si mohli všimnout, tak, nebo ne, tady v tom videu zrovna asi ne, ale jak jste si mohli celkově prostě všimnout, tak ve Vatlu jsou nový medaile a jsou úplně pro nůby, protože jdou strašně snadno získat. Třeba takový duelista, to je úplně zničit 2 tanky, který vás poškodili, tak to je vážně jakože primitivní, jo. Tady se prostě normálně jenom střílet, protože když jeden náboj stojí jeden stříbrnej, tak nějak bych to asi nazval, tak je to prostě v pohodě. Jenom tady, jak si můžete všimnout, tak to jde prostě přeskočit. A to měl dělat, protože my ho teďka můžeme rozstřílet. Jde to přeskočit na více místech, než on tady, je to i u toho druhého mostu, tam to jde i líp. Já mám radši automatické zaměřování tady, protože se můžu soustředit víc na jízdu a stačí prostě jen držet klikátko, levý tlačítko myši, nebo jak to máte vy zrovna nastaven. To já se vůbec nemůžu trefit. Ale já ho vyžeru, to si nemyslete, že ne. To jsem neměl, protože jsem příliš brzy. Já věřím, že tohle neměl vůbec prostě dělat. Nejlepší je přeskočit až když už ostatní to přejedou, protože jinak vás takhle můžou dostat, když jste první přeskočíte. 3, 2, 1, pum ho. A je po něm. Měl vůbec nejmenší šanci. Tohle vypadá na výhru, protože jsme prostě první, ale jsme ještě 3 a oni jsou už jenom 2. Tak vypadá, tak bych to mohl vykepit já, když tam budu první. Hele, oni už taky přeskočil od nás, no tak to je v čudu, že ten tam má jakou šanci chcípnout. Když on je první, no tak by nemusel, ale i tak prostě. Poslední dobou jsme s Háčkem hodně řešili to intro. A když jste si taky mohli všimnout, tak mi zase napsal. Jak pokud budete chtít Skype, tak ho dám nedám ho do popisku a napište komentář a já vám ho dám. Takhle bych to asi řekl. Tak já jdu kepit. Zajedu se tady za kopeček. Tak, tady. Tady je takový dobrý kopeček. Ne, já nechci nevěct. Jenom ne. Ne, já jsem vyjel, já jsem blbej. Enemy drowned, tak to už nemá šanci prostě. Já věřím, že ho spíš zabijeme takhle, než že by měl nějakou velkou šanci. Takže já už mám málo HPček, to mě docela děsí. Tak se ještě nabourám jednou. Co víš. To prostě nemají šanci, když už jsou opravdu sami. Tady to je tak krásně vidět prostě. No tak, vystřelte. Enemy ammo is hit. Hit and run. Vyhráli jsme, vykepili jsme základnu. A já ho chci zabít, jo, zabil jsem ho,
No, tak jsem zabil už 2 tanky. A jeden se utopil, takže to bylo docela noob, no. Já vám děkuji za to, že jste se koukali.